Dobrý den, jmenuji se Jan Kubíček a jsem realitní makléř ve společnosti Remax Center. Chtěl bych vám představit byt 1KK 46 metrů čtverečních v Hostivaři. Pojďte dál. Nachází se jako jediný v šestém nadzemním podlaží bytového domu v ulici Matioliho, přímo na hranici přírodního parku Meandry Botiče a nákupního centra Park Hostivař. Nedaleko se nachází několik mateřských a základních škol, sportovní areál a zimní stadion. Cesta autobusem nebo tramvají ke stanici metra A Skalka trvá 8 minut. Jedná se o komfortní, bezpečné bydlení ve vyhlášené lokalitě, blízko přírody lákající k procházkám a nákupním centrem. Přijďte se podívat, těším se na vás.